Ahoj, zdravím všechny sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a vítám vás u lednového Gold Breaku. Gold Break je speciální group break pro naše gold uživatele. Za 200 měsíčně máte gold účet na našem webu absolutecardcollector.cz. Tato služba je doplňková, je to takové poděkování za to, že využíváte gold účet a podporujete celý web v jeho chodu. Každý měsíc vybereme nějaký box a vybereme podle počtu týmu v boxu počet gold uživatelů, který získají náhodný tým. Na webu si otevřete takový virtuální balíček, který vám řekne, jestli jste získali tým a jaký. Vezmou se všichni gold uživatelé a z nich se vybere kolem 30 šťastlistů, který získají nějaký tým. A dnes to bude 32 sběratelů, protože si otevřeme novinku Skybox Metal Universe 21-22, kde už je i Seattle, tudíž máme o dalšího uživatele navíc, což je vždycky fajn. Metal Universe končí dneska v aukci, otevírali jsme je naposledy, takže jsme si řekli, co nás tam čeká. 15 balíčků po 7 kartách, je tam velké množství insertů, je tam jeden lepší hit, a to buď podpisovka nebo raritnější parálka či insert, a více doporučuji se mrknout na předchozí video, kde najdete popsáno celou sérii. Přijel za mnou Honza Laštůvka, dovezl nové karty na přeprodej a dovezl i metalky z jeho 6 boxů, takže se zítra můžete těšit na další porci Metal Universe, dorazili i od dalších sběratelů, takže těchto karet bude teďka více rovná v nabídce a my se jdeme podívat, jak se dařilo v Gold Breaku. Tak jdeme na to, mám tady hosta, který vám bude tahat pěkné hity, je to Honza Laštůvka. Ahoj. Tak snad bude mít šťastnou ruku, jak jsme na něj zvyklí teďka. Jo. Snad jo. Tady už si rokyčko kapra nebude, ale třeba něco jiného, lepšího. Tak může to být PMG kapra, že? To bychom možná zvládli. Jo. Tak. No, tady teda rozbalovat na kameru. To vidím, vždycky se můžu mrknout. Ale na to. Tady balíček, doufáme, že budou lepší než ty dva boxy, co jsme měli, ne? A mých 6 boxů, co jsem měl, jo? Takže... Vasilevský, Tavares, Planet Metal, Sebastian A, Bester, Price, Sutter a New Look. David Perón, Kučerov, Alex Turkot Rokyčko, Alex Tak a Trsátko, Brad Marshall. Metal Universe Pix. To bude náš hitbox. Snad ne. A Connor a tady ta folie. Když tak to rozbaluje, by to šlo vidět. Jo, sorry. Nemůžu dávat to. Jo. Sorry. Nějak běžně. Moje chyba. Žiru, Kings, Carlson. Oblíbený insert, Padr, Milan Lučič pro Calgary, Hart, Kaprizov a Pedersen. Mohl aspoň nováčky dělat. A to já jsem ho taky nedal. Takže. Ty alternate už ani ne, ale to nováčky možná. Takže Roman Josi, Tyler Seguin, David Parstoňák, Elvis Mazrikins, Nick Foligno, Shia Theodore a Retro Jake Neighbors. Dobrý to pozadí. Jo. Má pěkný pozadí Neighbors. Marchand, Sorokin, Baron, Heiskanen, Voráček, Vrána a Filip Tomasino a Retro. Nováček. Tak, Matt Dumba, Teo Teravainen, Brad Burns, nováček Ryan Merkley, John Gibson, Clayton Keller a retro Joe Veleno.
Dreisaitl, Fleury a Amped Up je William Eklund, ruky Insert, Giordano, Parayko, JJ Peterka na ruky a Elias Lindholm. Tak, Anže Kopitar, Tomáš Hertl, Alex Ovečkin, Čeko Bernard Docker. Vypadá veselé zajímavé, Sean Monahan, Evgeni Malkin a Skybox Premium Rocky. Podpis Trevor Zegras. Hezký. To by měl být limit? Nebo není? Není. Tam ty barvy jsou docela divoký. Není to limitovaný, ale i tak je to hezký. Myslím, že je mě dobrý hit. Tak jo, tak zase někdy přijedu. Gratulace na jimu. Wow. Mazec. Lafreniere, Andersley, Jake Neighbors na Premium Prospects. Shifley, Backstrom, Klingberg a Shifley alternate. Tak, Dougie Hamilton, Patrice Bergeron, Robin Lehner, no to je to alternate, že? Uh-huh. Rokičko Cole Perfetti. Nemám rád ty. Matthew Tkačak, Adam Fox. A Big Man on Ice, David Pastrňák. Ne. Jsme se bavili, že ty jsi zrovna odpovědný ty inzerty. Jo. Já to mám se z toho vydat. To je fakt ulet. Špatný boxy. A to dobře. Pro nás jo, pro Goldbreak ne. Kane, Dubois, Wade Ellison. Prospects, Atkinson, Štycle, Tanner, Žanot, jako Rocky a Namesnikov jako alternate. Tak, Cale Makar, Braden Point, Sidney Crosby, Joe Valeno, Mitch Marner, Drew Doughty a David Ferenc na Skybox Premium Prospects. Wilson, Bertucci, Cheddar, Morris Zajdra. Dobrý. Slušný i pro Detroit, už to není jenom Joe Vela, no? Ano. Stankos, Larkin, Dreisaitl a Podkolzin. Tak, JVR, Pius Sutter, Nathan MacKinnon, Jake Enzo, Niklas Hjalmarsson, Josh Bailey a Big Man on Ice, Sidney Crosby. Trochu nadšení. Poslední balíček. Ještě by nám asi, nevím, jestli acetate bude asi ten Metal Picks, jo? Na trsátko. No. Je Gordy. Nebo ještě jeden sír nám chyběl. Alex Newhook, další nováček. Ishir, Taves, Shane Pintu, Kruky a Donald. Takový alternet. No tak pecka. Paráda. Slušný box. Vybrali jsme pro Goldbreak ten správný. Honzovi děkujeme za šťastnou ruku. Chudák bude jezdit teďka pořád. To mi nevadí. Tak super, gratulace všem, hlavně tedy Anaheimu. Parádní karta. Mějte se. Ahoj. Tak jak jste mohli vidět, vybral jsem správný box pro Goldbreak, měl jsem tu 4, 2 jsme otevřeli pro Absolut, jeden jsem schoval do Goldbreaku a jeden jsem schoval do soutěže. Podpis oka Trevora Zegrase, já si myslím, že Kejzit a jim tak se netahá, takže gratulace tomu, kdo získal Anaheim. A tady můžete vidět, že Goldbreak může být velice příjemný bonus pro naše největší podporovatele. A jak jsem zmínil, mám tu ještě jeden box, je to čtvrtý, poslední z té várky a ten můžete získat. Vy soutěžíme teďka
Soutěžíme každý měsíc, ale tím, že jsme v lednu začali později, tak máme leden a únor spojený dohromady. Stačí být odběratelem na našem YouTube kanálu, takže si dejte odběr a potom odpovědět na jakýkoliv dotaz v jednotlivých videích. Na čem více dotazů v jednotlivých videích odpovíte, tím více máte hlasů do závěrečného losování. V březnu si potom vylosujeme výherce tohle boxu. Dotazy jsou jednoduché, většinou se vás ptám na váš názor, ten dnešní se ukáže teď na obrazovce. To je ode mě vše, já se na vás budu těšit u dalších videí, čeká nás určitě Showtel, čeká nás otevírání Chance ligy, kterou jsme dostali přímo od společnosti Goal a čekají nás také nové artefakty, na které se hodně těším. To je ode mě vše, mějte se krásně, ahoj.